Třetí série legendárního jihokorejského fenoménu Squid Game si podmanila svět. A to rychlostí, kterou jsme ještě neviděli. Během prvních 3 dnů od premiéry, tedy mezi 27. a 29. červnem 2025, si novou sérii pustilo 60,1 milionu uživatelů. A to nešlo o jednu epizodu. Fanoušci se pustili do všech 6 dílů, což v součtu dalo Netflixu důvod ke slavení. Série totiž překonala historický rekord platformy v počtu zhlédnutí pořadu během prvních 3 dnů. Ale to není všechno. Už teď se Squid Game 3 probojovala mezi top 10 nejanglicky mluvených seriálů v historii Netflixu, konkrétně rovnou na 9. místo. A to ještě nejsme ani týden od premiéry. Tento vývoj naznačuje, že 3. sezóna má šanci dohnat, nebo dokonce překonat kultovní první řadu, která v roce 2021 způsobila globální šílenství. A co je na tom úplně nejšílenější? Všechny epizody 3. řady se vyšplhaly na první místo žebříčku sledovanosti ve všech 93 zemích, kde Netflix sleduje své top 10. To se ještě nikdy v historii streamovací platformy nestalo. Žádný seriál, žádný film. Squid Game to zvládla během 1 týdne. To je naprostý popkulturní megavýbuch.